Čus lidi, tady vás zdraví Alpin a tentokrát je to první díl ze hry Closer Traffic a je to takový to skákání po těch kamionech, skáčete po kamionech normálně a nesmíte se dotknout země, ale toto není ta hra, to byla reklama. Tak co to je první díl, hned ten můžeme přeskočit. Chtěl jsem říct přeskočit, ale jako kdyby jako nic se nestalo. A tuto už mě tady štvou ty reklamy. Já zkusím vypnout Wi-Fi a možná ty reklamy už tam nebudou. Tak. A jdem. Pojď, skáč. Jako, že jo, můžu být na jednom kamionu a čekat do prčic, než dojede pryč. Ale koho by to pak bavilo, omlouvám se, že mi to spadlo, protože mi to padá furt ta hra. Koho by to pak bavilo, kdybych byl prostě na jednom kamionu. Takhle bych se tady jenom rozhlížel. Máme to. Next. Jdeme teda do dalšího levelu. Zkoušel jsem si jenom první 2 levely. Takže, no, tuto je ten poslední, který jsem zkoušel. A tady vím. Tady jsem přeskočil na tu ten a už jsem to dodělal. Takže co, možná to teď dodělám? Ach jo. Ono je strašně, že když vy skočíte, tak ty kamiony zrychlej. Tak. Jsme tady teda na traku. Tak, na tu tam. Pojď kamo, jeď, ať věřím, ty jsi dobrý, ty máš řidičák a zvládneš to. Dojedeš se mnou až do cíle. Já ti věřím. Jsem věděl, proč ti věřit. Vidíš, nesklamal jsi mě. Tak. Už další level, co to je? Co to sakra je? Co to je? What? Přeskočíme sem. Ne, nepřeskočíme, protože neumím skákat. Já jsem na posledním. Aha, já jsem myslel, že bych skočil. Co tam je? No to je jedno. Já jsem myslel, že skočíme na poslední, protože tu ty to rozrazí a já pak skočím na poslední. Pojďte, táhněte to. Pum. Na toho. Alfa tady, nějaký alfa track. Ale mě se to zalagovalo a spadl jsem, což není moc dobrý. Dáme si pár levelů, třeba 3, 4, 5 a zbytek bude v dalším díle. Tak jedeme. Přeskoč tam, hop, třeba na tu ten a jedem. Kam pojď, to utáhneš. Jedu. Do prčic. Mně se to vždycky začne lagovat, což nechápu, že tablet na to mám dost výkonnej. Tak co to sakra je? Hop. Ještě na tu ten dopředu skočíme. Hop. Ne, neskočíme, protože neumíme skákat. Chápu. Hop, jsem na tu ten. A na ten. Ach jo. Kdybych já nebyl takovejhle debil, tak možná bych i tuto kolo dal. Hele, já si sednu na tu ten. Ježiš, já jsem to vypnul. A lidi, já jsem v ocas, já se vám ozvu, až se to zapne. Jsem teda zpátky u 3. levelu a přeskočíme sem, hopa. No a pojď, jeď, tlačte, op. Kde jsem skoč? Tak. Krása. Jedeme. Už vidím cíl. Že by. Yes. Máme 3. level, dáme si ještě 4. Možná to ještě na několik levelů. Ježiši. Skočíme na tu ten. Hop a jedem. Shit. Jedem. Pojď. Jedem. Zrupuji na kraj. Ale dali jsme to. To nebyl moc těžký level. Ojojoj. To vypočítáme. Calculation. Fyzika, matika.
Jedem nebo stojíme? Jedem nebo stojíme? Takový pocit, že stojíme. No, my asi vážně stojíme. Ano, jsme měli jet. Čekaj, můžu jumpnout na tuto. Čekajte. Půjdu na tuto. Počkejte chvilku, já vám to pauznu. Tak, už jsem zpět. Omlouvám se, v tutom videu bude několik střihů, nebo už bylo. Doufám, že už teda, co bylo, žádný nebudou. Střihy. Hop, skočíme tady trošku dopředu. Ježiš, a zrovna takhle si myslím, že to bylo docela dobrý. No, než skočíme sem. A těch 5 levelů dneska chci dát. To je 4, ne? Uj, se nedoskočil. Protože můj je rychlejší. Jedu, kam zdráš, kam zdráš. Ne, já musím se skočit. Že on tady zdrá někam pryč. Jste tady přeskač po těch troskách, hop. Ne, tak nepřeskáču. Tak prej ne, no. Sem. Kdyby to chtělo na tamten. Ne, to nedoskočím. To je těsně, ale asi to teda nedoskočím. Hop, semka. A jeden, pojď kamo, já ti věřím, ty to zvládneš se mnou, ty kamiony. To vypadá jak nějaký vojenský kamiony, co vezou uprchlíky, ale to je jedno. Teď to zvládneš. Kamo, jeď. Pojď. Oh, shit. Kamo, ty nejedeš. Kamo, já jsem ti věřil. Já jsem ti tak moc věřil, já jsem ti dal svou důvěru. Mě zklamal. To už jako nemá cenu tady nic vymýšlet. To je strašně těžký. Jumpneme sem. A ty to můžou prodat. Tak pojď, prodažte mi cestu. Dobrý, obětoval se pro dobrou věc, pro moji výhru. A ty kamiony jsou tu stakly, já za to nemůžu. Prostě nemůžu za to, že ty kamiony jsou tu staklí. Ne. I to myslím si, že by stejně asi ani nešlo, jakoby. No, tam přeskákat. Hop, teď si jumpneme sem. Trošku a nám to podjede. Super. Tak tu ten level asi dneska neuděláme, protože je moc hard na mě. Jedem, pojď. Jo, jedem. Pojď, jeď, kamo, jeď. Ne, já... Jako vážně? Jako vážně mi teď tuto udělal ten kamion? Opravdu? Jump! Mám to. Tady je cíl, já už ho cítím. Potlesk, děkuji, jaký jsem debil. Že neumím skákat a neumím hrát tuto hru. To je strašně, já si vám ozvu, až to udělám. Lidi, mám takový pocit, že to máme. A nejenom pocit, ono je to pravda. Yes, máme to. Tak jdeme na 5. level. Cože? Asi nebude dobrý být na tom prostředním, co? Šup. Pojď, kámo, driving. No. Já si myslím, že ten kamion bude třeba nějaký profík, prostě nějaký rally. Kamo, rally, pojď. Rally skill.
Rally skill. Jo. No ještě můj skill by to chtělo. Možná jumpnul na tu ten. Tam to vypadalo docela dobře. A tady už je to rally. Tady už je to strašný rally. Taky protože se ty kamiony právě blokly. Chci se ptat, proč tady tu ten kamion stál? No, to nebude moc lehký level, to bude ještě těžký. To bude taky už asi poslední, jestli ho vůbec uděláme. Pojď, já ti věřím. Jo, to vypadá dobře, tak já se mám zase ozvu. To vypadá slibně. Tak prej nic. Už to skoro mám. Teď se odhodlám k něčemu, co... No, tak prej ne, no. Chtěl jsem tam skočit. Teď jsem se dostal dopředu, teď to vypadá dobře. Pojď, hlavně se nezadrhni. Proč jsi právě udělal pravý opak? Počkej. No, protože jsem moc malý jumpy. Ajajaj. Já teď tomu kamionu věřím. On teď to pro mě vyhraje. Tak prej ne. Zkusit tam jumpnout, což pochybuju, ale zkusit a jumpscare. Nic. Pojď, můj kamione, pojď. Kamo. Proč to všichni odjedou a ty tady zůstaneš stát? Ne. Pojď, teď, nebo nikdy. Tak nikdy, no. Tak tu ta hra už mi vážně žere nervy, tyhle, a dává si je k obědu. Já jsem to fakt dal! Yes, já jsem to fakt dal. Lidi, tuto už bude všechno z dnešního videa. No, tuto už tady běží jen tak. A tuto už bude všechno, mě to... ty nervy. Ty jo, no to je jedno. Tak zatím čus!